poslední modlitbu před touto slavnostní večeří si připravil tady Karlík. Neslavíme narození Krista Pána Spasitele. Dáváme se na modlení, a jde Hitler do prdele. Chcete vidět něco opravdu moc krásného? To přece není šampon. Modelářský lepidlo. Dávám bolševikovi 2 roky. Maximálně 3. Ještě jsme nelili olovou. Milijeme. Na pocit, že jsem zrádce. Já už se nemůžu dál tvářit, že se nic neděje. 19-letý z blblýho klacka se bál chlap, který zažil gestapácký výslech. Co pro mě máš? Tak máme oslavu, tak budou balonky, ne? Ryba se nesmí hltat. Se na to muset kouknout.